Dámy a pánové, naším dalším hostem je velká hvězda českého fotbalu, pan Jan Koller. Večer, pane Kollere, těší mě, že jste k nám zavítal, dobrý protože večer. Vy tady taky nejste, vy jste částečně v Monaku, částečně v Česku, že jo? Ano, přesně tak. Ve Smetanový Lhotě. Taky, jsem to, určitě. Prosím vás, já jsem si teďko, než jste přišel, tak jsem se podíval na ten váš příběh, to je úplně pohádkový příběh. Jako. Vaše cesta k fotbalu, to je ošklivý kačátko, princ Bajaja, sněhůrka, všechno dohromady. Je to skoro k neuvěření, protože vy jste vlastně byl mimo všechny ty proudy, kudy se ty kluci dostávají k fotbalu, dá se říct, jo. Vy jste hrál ve Smetanový Lhotě nebo kde fotbal? Mm. Já bych to s váma rád prošel, jenom aby to lidi věděli, protože ono to za stolik lidí neví. Vy jste tam si kopal fotbal, že jo, a do toho jste chodil do práce, nebo jste něco se učil, nebo tak. A pak jste byl v Praze, tady jste třídil mince, se pamatuju. Přesně tak, no. To bylo v době, kdy se tady měnila... No, když skončilo Československo, Československo vlastně a byla česká jaksi změna těch bankovek, tak vy jste třídil mince a do toho jste kopal tady v Praze, někde jste chodil, nebo někdo vám zařídil, že jste chodil trénovat se Spartou, nebo co? No, přesně tak, no, jsem vlastně hrál tam u nás, po té Lhotě jsem hrál za Milevsko, to už byla vyšší soutěž. No, tam jste se vypracoval. No, vlastně ani na vojně mě nechtěli na fotbal, to jsem dělal v kuchyni, normálně jsem vytíral podlahy, takže... No a když jste byl v Praze, tak on vám někdo vyřídil, abyste mohl jako tréninkově si kopat teda se Spartou, nebo co? No, přesně tak, že bych tam přes týden s nima trénoval, no. Jo, a že pak... by to pro vás bylo dobrý, abyste se pak mohl vrátit do Milevska a kopat dál. No, protože ty, přes týden ty tréninky nebyly možný v tom Milevsku, takže jsem tam si chodil kopat, no asi jsem se jim tam nějak zalíbil. Tam jste se jim zalíbil, takže oni vás vzali do Sparty, že jo? No. Pak ale zase zjistili, že nejste takový brko, jak si mysleli, že jo? Tak vlastně, nebo vám se tam nelíbilo, vy jste tam nebyl spokojený nějak, tak ty poměry a to. Tak jste odešel do Belgie, do Lokerenu nebo kam? Ano. Tam jste, ale hned od začátku začal být úspěšný, ne? No, tak tam jsem měl štěstí na trenéra, hlavně jsem tam po té Spartě, kde opravdu ke konci už to nebylo ono, kdy mě tam, dá se říct, i vyhnali, tak jsem chtěl změnu. Oni k vám byli hustý jako nějak v šatně a tak? No, neměl jsem to tam jednoduchý, hlavně v jednom období, kdy už jsem začal trošku víc hrát a ohrožoval jsem některý hráče, tak, tak jsem to tam jednoduchý neměl. Neměl, no. Takže jste šel do té Belgie, no ale... Na druhou stranu, vy, když jste přišel do toho Lokerenu, tak tam jste nešel jako žádná hvězda ještě tam. Ne, já tam šel vlastně jako přívažek, vlastně tam šli tenkrát dva hráči ze Sparty, Roman Vanášek s Vencou Budkou. No. My jsme měli stejného manažera, tak mě tam k ním přibalili, ať si mě tam vyzkoušej na 14 dní. Jo. No a taky to bylo takový, že... A to vy jste věděl, že jdete jako přívažek? Jo, to jsem věděl, no. To musí být zvláštní, že no, takhle to... jede někam jako přívažek. No, tak... Já byl zvyklý v té době, takže a že si vás vyzkoušet, že vám dají balon a řeknou, tak ukaž, co s tím. No, jako... tak jsem s nima 14 dní trénoval, nějaký zápasy, no ale i tak když jsem měl rozhodnout, co se mnou teda, tak to bylo takový na váškách, ale tam s náma byl pán Vacenovský, ten hrál vlastně s panem Mosupustem v Dukle, on tam znal prezidenta, no a on pak se za mě přimluvil, ať mě vezmou teda. A jako přimluv, že nechte si ho tady nechci. No, že tak on s tím prezidentem a prostě tam byl dlouhou dobu, tam dělal trenéra, tak asi tomu rozumí trošku ten takže pán Vacenovský. Takže si říkal, uvidíte, třeba se zlepší. No, a tak na něj dál a do dneška jsem pro ně nejdražší transfer, vlastně když jsem pak přestupoval do Anderlechtu, tak za mě vlastně dostali vlastně v historii klubu nejvíc peněz. No to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. A kolik dostali? Já nevím, kolik to bylo tenkrát. No zhruba, mně stačí zhruba. Já nevím, ten, kolik dostali nějakých, teď abych nekecal. No tak kecej, to je jedno. No to bylo tenkrát nějakých, to byly ještě marky, nebo co tam byly? To je jedno, řekněte to numero. Nějakých 8 milionů těch marek, nebo co to bylo. Dostali za to, že jste, že vás vykoupili. No, že ten Anderlecht mě vykoupil za tyhle ty peníze, no. No tak to jste se jim vyplatil. To jsem se jim vyplatil, měli mě za nějakých milion korun, tak to je to může to šlo. Tak to za pět let nebo za jak dlouho. Tak to pak tomu panu Vacenovskému museli poděkovat, no. No.
No a pak jste se rozhodl, že skončíte, že jo? Pak jste ještě jednou hrál, myslím, na Slovensku nebo někde? Ne, já jsem pak byl. V Monaku jsem ještě hrál a v Rusku jsem byl ještě, no. Jo, vy jste byl rok a půl v Rusku? No, ještě rok. Co, a v Rusku jste hráli normální fotbal? No, občas to byla divočina, ale jo, hrál se tam fotbal. A čem to byla divočina? No, tak ty podmínky, protože to nebyla Moskva, jsem byl vlastně Samara, to už je takhle tam na ten východ a někdy to tam bylo teda ostrý. A jako jak? Jako, že jste hráli ve stepi někde nebo co? Tak hlavně já jsem šel z toho Monaka, takže jo. Život v Monaku, tak to jsem šel z extrému do extrému, no, že tam přeci jenom... A kdeže to bylo? Samara. Samara? No, to byl vlastně bývalej Kujbyšev a tam to bylo uzavřené město, kde dělal nějaký součástky na rakety, Brežněv tam měl nějaký svůj bunkr, že to město i tak vypadalo, že to bylo prostě rozkopaný. A vy jste tam byli jako klub fotbalový? No, tam byl klub fotbalový a to byl snad první klub, kde jsem podepsal smlouvu, aniž bych se tam měl podívat. No a já jsem, čekali jsme zrovna přírůstek a já, když jsem se tam objevil na tom letišti v 5 ráno, takhle vůbec... Tam byla ta tajga, nikde nic, lesy a teď jsem 50 kilometrů jel tím rozkopanou silnicí do té Samary, když jsem tam přijížděl, teď ty rozpadlý panelák, já jsem si připadal, jak skončila druhá světová válka a říkám, pak jsem lehnul na ten hotel, říkám, no tak co jsem to tady podepsal, to nechápu, ale pak jsem si nějak zvyknul a... Já jsem člověk přizpůsobivý a... A vy jste tam hráli ligu jako Rusko? No, normálně první ligu, no. Jsme si nevedli špatně. No, skončili pátý snad. Dobře, a to jste lítali na ty zápasy? No, to byly jaký štreky, no. Jsme letěli do Vladivostoku 12 hodin. Když se doletí, tak už je to první úspěch. No, přesně tak. 12 hodin, teď tam přiletíte, teď tam je, já nevím, 6-7 hodin časový posun. Takže to nevíte, jestli je ráno, večer, teďka druhý den zápas, takže to... No. Takže mě se přes noc jsem nespal, pak však mě třeba přestávce se mi chtělo spát, takže to opravdu... A zase odlet zpátky. Zase odlet 12 hodin na zpátek, to se to pak člověk dostával týden potom. Ježiš, no tak to jste byl rok a půl nebo dlouho? Rok a půl, no, jsem tam, no. Pane, jo. No a pak odtamtud jste šel kam zase zpátky? Pak už ta kariéra končila a vrátil jsem se... Ale vím, že jste odcházel z reprezentace nebo z čeho a pak jste ještě jednou hrál a pak jste řekl, že už dost. Jo, já jsem končil po roku, po mistrovství Evropy 2008. No. A pak mě ještě Ivan Hašek, právě jak jsem hrál v tom Rusku, tak mě ještě přemluvil na jeden zápas na Slovensku a to už jsem cítil, že to není ono, tak jsem mu pak řekl, že to no, tak vy jste zažil plno úspěchů našeho fotbalu, o kterých se nám teď možná jenom zdá, no a třeba na to dojde, ne? Jo, já věřím, že jo, že se zase najde, teď zase máme zase tým, který by mohl něco předvíst. Ale vy jste zažil mistrovství Evropy, mistrovství světa, že jo? No, 3 mistrovství Evropy a 1 mistrovství světa. 45 minut jsem si zahrál na mistrovství světa, když jsem se zranil. Než jste se zranil. No a tak vy jste byl odolný hráč a potom bylo vždycky dojemný dívat se, když vy jste tam se pohyboval v tom velkým bápně, jak oni se tam popelili kolem vás. Jako tam ta výška najednou byla strašná přednost, čo? Jo, já jsem vlastně z té nevýhody v tom... Měl velkou. Tak jsem z toho pak udělal výhodu, no. Taky výhoda byla, že jste neměl moc vlasů, že ty hlavičky šly jako přímo čaře. Mě slezly po těch hlavičkách. No, ale na druhou stranu vy na to musíte mít taky talent, umět si najít ten míč, ne? Tak to mě vychovala ta vesnice zase. Jo. Já jsem na tom hřišti byl pořád a pořád jsme hráli nějaký turnaj, ale i na tom jsme chodili mezi sebou a hráli jsme se takovýhle hry a takže... Prosím vás, vy jste se narodil v Praze? Ano, já jsem se narodil v Praze. Pak jste šli jako rodina do Smetanovy Lhoty? No, já jsem kousek tady od Václaváku, vlastně v Řeznický jsem se narodil. Jo. A táta dělal taxikáře pražského za komunistů a... Smetanova Lhota, to jsou jižní Čechy, ne? Jižní Čechy, ano. Co tam je poblíž takový civilizovaný město? Písek. Budějovice a je tam Orlická přehrada, Zvíkov, Orlík, takže tam... A vy tam máte rodinný domek pořád? No, to vlastně táta tam žije, takže já tam jezdím, ještě tam hraju fotbal pořád. A vy tam hrajete ještě, no, ještě pořád. Já si říkám, že to je pořád ten jediný klub, který mě chce. No, tak jsou šťastný, ne, že mají takovýhle slavného fotbalistu? No, tak já tam patřím a já tam vždycky rád jezdím a... No, Smetanova Lhota, to slyšel poprvé, až v souvislosti s váma. Jo.
ale tak nejdřív mě napadlo, že tam bydlel Bedřich Smetana, že to Smetanova lhota, no. Ale tak vy jste ji proslavil nekonečným způsobem. No. Máte tam nějakou plaketu nebo něco? Ne, dostal se nějaký čestný občanství. No to jo, ne, plaketu čestný občan, musí tam dát na barák něco, ne? To si dám já teda potom. Ne. No vy si teda, no to oni mají dát a na radnici, ne. Vítáme vás v Kolerově obci tady. A tam má být pěšina, tady Honza chodil k řece. Já to navrhnu starostovi. No, taková turistická atrakce, Kolerova lhota, teda Smetanova lhota, jak tu Koler vyrůstá? Mám tam v místní hospůdce, tam mám takovej, tam jezdil nějaký malíř, tak tam mám, namaloval mě tam na zeď životní velikosti. No. Jo, no tak, museli, no, tak to je dobrý. Museli to přistavět o štok vejš, abych se jim tam nešel. Ale tak to je sympatický, tak je vidět, že na druhou stranu vás tam ocenili, ne? Jo, já myslím, že jsme tam taková jedna velká rodina. A že jste, že jsou taky rádi, že jste se tam vrátil? Jo, teďka tam jsem hodně, hodně často. No a když jste v Monaku, tak co tam děláte? Nic, tak tam se trošku nudím, no. Tam to je takový, říkám, to je takový žití pro důchodce tam. Jo. No, takže já tam opravdu jezdím za těma dcerama. Takže též, když chcete vlítnout do života, do plného světa, tak do Smetanovy Lhoty. Do Čech, Lhoty určitě. Jo. No ne, měl byste tam taky možná udělat takový výpravy, že byste ukázal v rámci zájezdu, jak jste byl v Lokerenu a Dortmund. Pro je takový vyhlídková turistická cesta po Kolerově slávě. Jo, tak to teďka vlastně nás čeká, protože natáčím o sobě takový film. Takže... Jo, víte, oni o vás dělají dokument. No, no, takový celovečerní dokument právě, který by měl jít do kin, tak... Co tomu říkáte, že takhle se natáčí o vás? Jak no, jako musím říct, že já byl docela takový uzavřený člověk, ale teď, jak byl ten covid, jak jsme byli zavřeni doma, tak jsem se trošku otevřel, no. Jo. Naopak, no, takže, takže jsem na to kývnul, když jsem tu nabídku dostal a... No, takže teď tady vlastně natáčíme, říkám něco, otevírám moje soukromí. A... Jo, ale není to tak dlouho, co vás dali do Síně slávy, nebo co, to mně přišlo, že poměrně pozdě, ne? No, já si myslím, já jsem to ani nečekal, myslím, že jak to je až, ještě až moc brzo. Už jak to? Nevím, no, tak už mi to... No, ještě to jsem bylo? To moc mladý, minulý rok, no. No, minulý, no, tak jste měl být dávno. Tak tam bylo ještě spousta... skvělých hráčů přede mnou, který byli... Tam je pořadník na to nějaké, jo? To ne, to tam hlasujou prostě odborníci o tom a pak... No dobře, tak jako někdo, kdo dal nejvíc gólů za reprezentaci, tak tam... Tak to nebyla ani, tak to byla i zásluha spoluhráčů. No to jo, no to je vždycky tak, no ale někdo to tam musí našoupat do té brány. No. No tak to je jasný, že to je vždycky daný tím týmem, no ale tak jsem si říkal, že až loni, to je pozdě. Já si myslím, že to... Že to stačí, jo. Stačí, jo. No. Akorát. A vy, když jste teďko jste nějak si trošku s, podobně jako Gatesovi, jste se rozešli s první paní a teď máte nějakou jinou paní, že jo? Ano, mám přítelkyni. Přítelkyni. A dobrý, jako? Jo, já si myslím, že jsme si sedli a že to, no, to funguje. Jo. A ona je tady odsud? Je z Čech, no. Jo, jo, já myslím, že jsi není z Monaka. Ne, Češka. No a tak vy jste tam dlouho v Monaku, kolik let? No já tam byl, no, já jsem vlastně... Nastálo tak, no, 10 let. 10 let, no, tak tam jste taky doma, ne? No, tak teď už míň a pomalu, až pak holky odvyrostou a najdou si svý životy, tak už tam asi přestanu jezdit. No, ale holky jsou Monačanky, ne? Ty už právě si tam zvykly a... Pro ně je to doma tam. No, no už umí mluví líp francouzsky než česky, takže pro ně je domov tam. No jo, to tak bude, No tak vy budete spokojený tady, oni se můžou přijet. Jo, já jsem jezdí, každý prázdniny jsem jezdí, takže to chci, aby tady měli pořád vztah k té republice. Oni vás dávali prý často do branky, jak jste byl vysoký, že jo? Ano, já jsem taky chytal, no. A jednou jste chytal, no, vyloučili brankáře, co to bylo za zápas? A pak se mi to zúročilo a vlastně... nejprestižnějším zápase proti Bayernu Mnichov, tak... No, vám dali... No, jsem musel jít hráč do pole, že brankář byl vyloučený, my jsme měli vystřídáno, tak jsem šel do brány. Vy jste šel do brány a pak jste dostal, že jste hráč zápasu? Ještě jsem to tam nějak vychytal a ještě mě určili vlastně hráčem kola, ale jako brankář. Takže to byla taková rarita, do dneška tam na to rádi vzpomínají. No to je unikát. No, to je unikát, no. Tak byste šel do brány, tak trošku jste měl natrénováno, ale z dětství, ne? No právě, to říkám, to se mi zúročilo, že jsem... A chytil jste fakt nějaký pečky? Jo, že my jsme hráli, už jsme měli dva vyloučený, takže jsme hráli v 9-11 ještě na Bayernu, který byl... Maria. Takže to tam lítalo do vápna, takže já byl asi 20 minut jsem chytal. V jednom ohni, ale gola jsem nedostal, takže... Jo, takhle byste to tam jsem to ještě tam
vychytal. To je pohádkový příběh. Sice jsme ten zápas prohráli, ještě jsem dal, jako jsem dal góla ještě nejdřív, než jsem... Jo, vy jste dal góla a pak jsem šel do brány, no. A pak jsem ještě, to ještě by bylo dobrý, kdybych v 90. minutě jsem šel na náš poslední roh jako ještě do útoku a kdybych tam dal ještě jedno jako brankář, tak to... Jo, vy jste jako šel jako brankář se ještě postavit na ten kop. No, na ten post, že to byla poslední minuta, aby jsme to vyrovnali, ale to už se nepovedlo, to bych chtěl moc. No, ale tak je to zázračný příběh, ale krásný. A patří se vám pogratulovat a samozřejmě poděkovat. Jo, díky moc. Děkujeme. Děkuju vám za pozvání. Jan Koller. Thank you.